Dneska nacházíme v Poláriu na Čeladné, venku je 35 stupňů, no a dneska v rámci termogeneze a v rámci dobré regenerace do Polária, kde si nechám zavřít na 3 minuty. Je tam minus, kolik tam máme? Minus 120 stupňů? Minus 120, prvně začneme tady v minus tuším 60, taková aklimatizační fůra a tak půl minutka a potom na další 3 minutky tady. Proč se to dělá, proč takhle krátce, je to šok pro to tělo, vyplavuje enzymy, vyplavuje hormony a hlavně dochází k rychlé regeneraci svalstva, což je důvodem polária, hlavně sama ochladí mozek, kde to všechno začíná, kde se všechny hormony spouští, proto je důležité, abyste chodili do polária nebo do zimy celý, kompletní. Tak není, je tady obrovský sucho, minus 60, za chvilku půjdem do minus 120, zatím to je úplná pohodička, ale už cítíme, jak pěkně to jde všechno do svalu, jak to tělo na to reaguje, teď je to pro ně obrovský šok, ale zatím to člověk necítí, ale tělo začíná reagovat hodně. No a i hned po kyroterapii by měla následovat pohybová aktivita, kde dochází až ke 4násobku běžného prokrvení a dochází tak k výraznému zvýšení přívodu kyslíku do buněk a svalů a to má za následek sníženou koncentraci škodlivých látek, které vám zbyly po nějakém vyčerpávajícím tréninku.